Nazdar Indro. Čau Fildio, yeah. Můžeš nám říct, co tady děláme? Jako? Přemýšlel jste, jestli je možný pivo otevřít vysokofrekvenční energii vyzařovat vysílač. A víš, na co jsem přišel? Nevím. Nejde to. Sakra, tak co s tím uděláme? Tak bych to alespoň otevřel o vysílač. To zní férově. Zasloužený osvěžení, yeah. Excelentní osvěžení. Vynikající, super, yeah.